Čaute lidi! My vás vítáme u druhého videa z naší druhé série ze Silnič Playeru a jsem tady i s bratrancem Honzou. Čau, jsme tady. A i s bráchou. Šus, more. Takže můžeme se vrhnout do hraní. Doufám, že se vám to bude líbit. V minulém díle jste viděli, že jsme našli iron a skopové meso. A páreček. No, teď jsme zatím nenašli, ale jsme chceme. Ale hlavně jsme našli ten párek. Ale jsme nenašli, ale v tomto díle si budeme snažit postavit si nějaký pěkný baráček. Takový obrovský bejbák. Obrovský párek. A já bych si vypect ten iron, nechci vypect uhlí. Jo, já si vypect uhlí. Dáme si nějaký skromný baraček, ne nějak moc velký, dáme si takovou velkou vilu třeba. Co malýho. Tak, to je náš píseček. A samozřejmě se dám na domek i tři písek. Já jsem chorý. Dá udělat. Hej hoši, já jsem chorý. A se skla se dá udělat skleněné tabulky. Hej, to vůbec nevíte, že ze skla se dají dělat skleněné tabulky, to víme jenom já, jsme na to právě přišli. Právě na to jsme přišli. Kde jsem Tak už mám pár dřeva. Tak dneska je minus 41 venku, takže dneska je docela horko. Tak mohli bychom si teda vzít, jak je to dřevo. Postel. Podle toho, kolik máme dřeva, uděláme si nějaký pěkný domeček. A taky nějakou pěknou Protože postel. máme tady chleba s párečkem. Budeme potřebovat nějakou dobrou postel. Tak, já tady právě jdu A já jsem si právě vyspal. Tak, mohli bychom se najíst pěkně. Tento díl a ještě příští bude hrát Vojta a další 2 díly natočím já. A uvidíme jak Vojta. Takže já bych teďka, jak jsem natěžil ten strom, tak bych si vykraftil nic, protože jdu cavingovat. A branch minovat a minovat A prdět. hodně minovat. Že právě těžím hlínu. My bychom si vzít dřevo, udělat ten baráček. Přesně tak. Protože dřeva není nikdy dost. To je právě. Ale domeček. Jo? Domečků není nikdy dost. Jestli srandu. To bude můj skromný bejváček. Ne. A už se tam nedostali zombíci. Bude tam strom, kámo. Já jsem první strom. A to by mohlo stačit, zatím takový ukryt před zombíkama. Pak si postavíme větší baráček, ale hlavně musíme mít ukryt před zombíkama. Já vím, ale já bych si postavil normální barák. Si postavil normální barák. Ale to bude jenom ze začátku. A než budeme mít lepší věci, pak si postavíme lepší barák. My máme takovou velkou vilu teďka. Můžeš spát jen v noci. To je ten logika Minecraftu. A proč Co když si chci dát třeba šlofíka? Já si chci dát šlofíka. Nejde to, protože můžeš spát jenom ve dne. Už spím. Můžeš spát jenom ve dne. Takže natěž si ještě nějaké dřevo. Natěž si nějaké dřevo, abychom mohli... Můžeš spát jenom ve dne. Co budu dělat v noci? Hrát na počítači, ale... Hej, teď těžíme strom. To pak logika. Těžit krumpáčem strom. Už si představuju nějakého dřevorubce, jak strom těží krumpáčem. A jak dolujou se sekyrou. Že se pádem. Já jsem mu bylo zvát takové chodby. Právě teďka vůbec nevím, co dělá, ale... No ale stavíme barák přece. On dělá Jolandu. Stavíme ten nejhezčí barák všech do. No a právě já jsem vlastně co to kurňa.
Tak já na chvilku teďka opustím místnost, protože jenom musím něco zařídit, takže zatím tady budu něco vyjít. Takže. Vypadá se jí. Právě nám došlo dřevo. A právě někdo snědl trávu. Ovečko, ty si, že se zase jedla trávu. Hulila. Trávu. Za to budeš popravená. Tak, už je popravená. Máme abracové Ovečka byla popravená. Ho. Potřebovali bychom nějakou kytičku. Na železo, vole. Na železo, ano. Chci si železo udělat čepičku. Čepičku. Já bych si teďka udělal ten krumpík. Víš, co bych já udělala? Ironovej. Zbydou ti... Vojto? Tak jsem zpátky právě teďka. A já právě teďka těžím krumpáčkem. Už to těžím. Tak. Těžíme. Ještě jsme nic nenašli a vy tady asi budete vidět úplně hovno, že si tam dosvítí. Tak zatím teda tady budem to. Těžit, pořád jsme nic nenašli, abych Těžit kamení. F3, abych věděl, jaké jsem úrovni. Zatím ty první díly jsou takové nudnější, ale potom... Pak už to bude lepší, ale ty první díly jsou jako nudné. Třeba. Naším zombíka. To je jedno. Tak jo, zatím jdeme netěžit, protože se nám právě rozbil krumpáč. Co byste to viděli? Ne, jste to neviděli. Tohle všechno je iluze. Tak skončí tento díl. Neskončí. Jo, 3 minut. No, Za 3 minuty. a to je docela dost dlouho. Pro nás. Tak jo. No, tak zatím se toto. Bylo lepší, protože teďka, když jsou teďka ty videa bez písniček, je to takové jakože, menší a... Jako, že mohli bychom tam dát nějakou písničku k tomu. No, jo. V příštím partě se pokusíme dát tam nějakou. V příštím partě tam určitě asi dáme nějakou písničku k tomu. Aby vás to bavilo víc. Abyste si prostě jenom jako... Abyste se prostě jenom nenudili. Ticho. Já vím, že se nudit nebudete, že vás to bude bavit. Budeme doufat, že vás to bude bavit. No, nemusíme doufat, ono už je to baví. Tady děláme to do Samozřejmě jen 3, kteří prostě umí mozky a tam jenom hejtovat, to to. Já tady pořád slyším toho blbého zombíka. Ale prostě Takže pořád. hovězí a bravčové meso je nejlepší na světě, Uhlí. dává až 450 mg. Uhlí. Takže právě jsem na úrovni 45, minus 481. 25, minus 286. Tak, právě těžíme. Těžíme uhly studí. Už bychom mohli jít nahoru, Takže já už bych se vydal nahoru. takže za chvilku už budeme končit. Ale zatím teďka máme jako takový čudný dom. Čudný dom. Máme, Ale takže za chvilku bude tak vyspělý, že se bychom se mohli spravit lepší baráček. F3 Protože vůbec neumím slovensky, a takže udělej si... omlouvám Máš se doma? Slovákům, vůbec neumím slovensky. Já trochu. Tak něco řekni. No, ty určitě. Prý taky brácha. Já umím slovensky. Já umím hovorit. Hej! Takže už jsme natěžili to dřevo, takže toto by mohl být konec tohoto partu. My doufáme, že se vám to líbilo, po případě zanechte like, odběr, komentář, my se s váma loučíme a čau!